Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa ze hry FIFA 17 a dneska to bude takové trošku zvláštní video nebo speciální video, protože je konec, dámy a pánové. Je konec, dámy a pánové, této sezóny. Vlastně dneska nás čeká poslední souboj nebo poslední kolo Bundesligy a Borussia Dortmund v něm vyzve už vlastně prakticky v zápase v něm o hodně, nebo ne o hodně, ale vlastně Borussia Dortmund, nebo já tady v mojí kariéře za Borussia Dortmund jsem si zajistil titul už dávno. Vlastně podívejte se sami, jaký velký rozdíl bodový je mezi první Borussia Dortmund a druhým Bayernem Mnichov. Takže vlastně už není tak nějak moc o co hrát, ale my, jakožto tým, který vlastně neprohrál v sezóně ani jeden zápas, tak bychom to samozřejmě chtěli udržet, ještě samozřejmě vylepšit ten bodový zisk a navíc je to samozřejmě rozlučka s fanoušky a bude se oslavovat titul, že jo, protože Borussia Dortmund, jak už jsem říkal, si ho zajistila dávno. Víte sami, ta tabulka vypadá, co se týká prvního místa, druhého jednoznačně. Borussia, my jsme vlastně neprohráli ani jeden zápas, ztratili jsme pouze 4 body zatím a určitě bych chtěl tu nulu u těch proher udržet, protože přece jen poslední zápas by bylo docela škoda si to zkazit, tuhle tu statistiku. No a abych asi nasadil to nejlepší, co máme, co bude k dispozici, aby se i ti hráči, kteří právě předvedli tuhle tu skvělou sezonu, aby se rozloučili s fanoušky. Víte sami, že nejlepším střelcem už se nejspíš stane Emerick Aubameyang z Borussia Dortmund. Pochybuju, že Lacazette dokáže vstřelit 10 branek za jeden zápas. A takže tím pádem jsme zvítězili i v této statistice. Potom ještě asistence, tady taky vede Mario Götze. Ještě dneska může vylepšit svoji statistiku. Vlastně Emerick Aubameyang je zraněný, takže ten už další gól nepřidá. Ale myslím si, že 25 gólů za sezónu dát, to je slušná porce. Si vemte, že vlastně jenom v 9 zápasech neskoroval. Protože vlastně v Bundeslize v Německu se hraje pouze 34 kol, ne 38 jako třeba v Anglii nebo ve Španělsku. Takže Emerick Aubameyang akorát v 9 zápasech nedokázal střelit gól jinak, nebo spíš, no, možná méně v zápasech, protože vlastně on už je zraněný asi 1 nebo 2 kola. No, takže bych řekl, že ještě méně. Jo, nedokázal skórovat, protože některé zápasy neodehrál třeba, takže má úžasný průměr gólu na zápas. Tak tady máme vlastně ty asistence, kde taky vedou vlastně naši hráči. Vidíte sami Götze, Marco Reus druhý, potom je tam Castro třetí z RB Lipska, no čtvrtý je zase Dembele od nás, ještě potom Sahin je sedmý, pak tady máme Thiaga a Andre Schürrleho ještě na 12. a 13. místě. Tak co se týká čistých kont, tak tam taky brankář Birky z Borussia Dortmund. Už ho asi taky nikdo, nebo už ho určitě nemůže nikdo dohnat, protože, jak jsem říkal, je to poslední zápas, takže i v téhle té statistice vyhrajeme. No potom už tady máme žluté karty a červené karty. Víme, že Matip dostal 2 červené karty během sezóny, potom už tady máme po jedné červené kartě. Tak já myslím, že bychom se mohli vrhnout na ten zápas. Jdeme na to. Borussia Dortmund, Werder Bremen, jak jsem říkal, poslední zápas této sezóny, co se týká Bundesligy, poslední kolo. A já myslím, že nechám úplně to nejlepší, co mám k dispozici. Tady akorát dáme Andre Schürrleho, Marina bych tam možná nechal, anebo že bychom tam, ne, dáme tam Rodeho, toho bych dal do základu. A koho tu máme ještě dál? No, Emerick Aubameyang, ten už si nezahraje, ten je zraněný, takže to nic. A jinak asi všechno. Tak, dámy a pánové, v brance bude brankář Birky. V obraně, jak je zvykem, Rojo, Piqué, Bartra a Piszczek. V záloze Dembele, Thiago, Rode, Götze a Marco Reus. No a v útoku Adrian Ramos. Potom ještě náhradníci. Brankář Vandenfeller, obrana Batstuber a Ginter a do zálohy je připravený Gayu, Schürrle, Nuri Sahin a Emre Mor jako druhý útočník bude na lavičce připravený, kdyby náhodou
toho Ramosovi nešlo, kdyby se nebo kdyby se zranil, nedej bože. A jdeme na to. Jdeme na to. Borussia Dortmund v posledním zápase Bundesligy vyzve Werder Bremen. Tak ještě nějaké to cvičení, ale já to zase přeskočím, protože tady toto je skoro pořád. Já vlastně bych řekl, že nemám skoro žádný jiný trénink, než jenom tady ty přímé kopy. Pokaždé, co zapnu zápas, tak bych řekl, že pokaždé je tady toto. Tak ještě jednou a přeskočíme to. Takže dámy a pánové, já vás vítám u posledního kola Bundesligy. Borussia Dortmund dneska, podívejte se, zaplněný, naprosto naplněný stadion Borussia Dortmund. Je taky proč, protože Borussia Dortmund dneska bude oslavovat titul a určitě to chce oslavit vítězně, že jo? Vidíte sami, že hráči už přicházejí na hřiště. Ta krásné logo fanoušků a celkově klubu Werderu Brémy. Tak víte sami, Werder Brémy, a to vám to neukazuje, Borussia Dortmund může být naprosto v pohodě, má obrovský náskok, jistý titul, takže jediné, co jí chybí možná ke spokojenosti v této sezóně, nebo tady u mě v kariéře, tak je vítězství, nebo spíš to, že jsme nedokázali postoupit daleko v poháru německém, což je docela škoda, to jsme vlastně vypadli hned v prvním zápase, kdy jsme prohráli. Ale jinak asi ta sezona neměla chybičku. Možná ty dvě ztráty za ty dvě remízy, ale to už bychom asi chtěli moc, přece jenom kdybychom všechny zápasy vyhráli v sezóně, to už by bylo asi moc. Tak tady máme základní sestavu Werder Bremy, Wiedland, Garcia, Diane, Sané, Gebreselassie, Junuzovic, Garfrede, Kainz, Pizarro, Bartels. No a toho posledního jsem nestačil přečíst, to si ještě toho hráče představíme. V průběhu zápasu, tady Werder Bremy, ani nevím, na kterém místě vlastně tady u mě jsou. Každopádně, co se týká normálně Bundesligy, tak tu vyhrál Bayern Mnichov. Nemluvím teďka o FIFA 17. Vyhrál opět Bayern Mnichov, jako už asi 5 sezon po sobě. Takže Bayern Mnichov vládne v Bundeslize. A nikomu ten titul nechce prostě dát. No a vlastně, co se týká poháru, tak tam zase naopak, myslím, hraje Borussia Dortmund. Finále proti Frankfurtu, nejsem si úplně jistý, takže taky zajímavé. Tak a každopádně už teďka začal zápas, Mario Götze má míč, tady je Thiago, nechal si vypíchnout míč Garfredem. Pěkná přihrávka na Kruseho, Kruse, první střela, brankář Birky musel zasahovat. No tak vidíte sami Werder Bremy hned první šanci zápasu. Opravdu by se mohlo stát, že by třeba k tomu přistoupili trošku laxně hráči Borussia Dortmund, že už přece jenom o nic nejde. Ale doufejme, že to nedopustí a že dnešní zápas zvládnou. Hlavně se rozloučí se svými fanoušky, kteří byli celou sezónu naprosto parádní. Opravdu skoro každý zápas zaplnili stadion. Takže by se slušilo samozřejmě poslední zápas rozlučkový s touto sezónou ukončit stylově a vyhrát. Tak Mario Götze. Tady přihrávka pro Marka Reuze. Adrian Ramos, ale nemá podporu a ztrácí míč po špatné přihrávce. Ale Borussia Dortmund zůstane u míče. Konkrétně Marco Reus vhazuje míč do hry. Teď si nerozuměl ani s jedním ze spoluhráčů a Sané ten míč ukořistil. To je Bartels. Gebreselassie ale dostal přihrávku na dlouhou nohu a teďka ale špatně Sebastian Rode, Pizarro ho obral o míč. Kruz. On je teďka ale špatně přihrál a Bartra může něco vymyslet. Adrian Ramos, tady má dost prostoru, Mario Götze. Adrian Ramos, jeho střela, která končí na tak první velká šance i na druhé straně.
Borussia Dortmund teďka tu akci vymyslela dobře, ale Adrianu Ramosovi chybělo pár decimetrů k tomu, aby dostal míč do sítě. Tak, máme tady šance na obou dvou stranách, nebo na každé straně jednu. Thiago, Adrian Ramos nachází Dembeleho, ale toho nepustil dál Garcia, Junuzovic. To je Bartels, Cruz, Junuzovic. To je Bartels s míčem. Ještě postupuje Werder Bremen dál. Kebreselassie, podívejte se, kde až je. Nakonec se dostal docela daleko a Werder Bremen dokázali vystřelit. No a dneska mi přijde trošku ta obrana Borussia Dortmund prostupnější. Teďka se Dembele nechal odstavit Kainzem. Kebreselassie. No zatím tam není takový tlak, teď to vypadalo na ruku Dembeleho. Dopadně hra pokračuje, Borussia Dortmund dneska zatím nepředvádí ten svůj typický fotbal. Mario Götze, teďka by mohla přijít nějaká šance. Marco Reus a je to 1-0, Borussia Dortmund vede tak z ničeho nic. Se dočkáváme prvního gólu. Tam obrana Werderu Bremen možná trošku zaspala, podcenila tu situaci, protože tam byli akorát Mario Götze a Marco Reus. A dokázali z toho vytěžit nakonec maximum, podívejte se. Mezi nohama obránce o tyčku dokázal míč dostat do sítě. A Borussia Dortmund vede 1-0. Tak vlastně z druhé šance Borussia Dortmund okamžitě střílí gól ve 20. minutě zápasu. Marco Reus, jeho 11. gól v Bundeslize. Bych vlastně řekl, že je možná druhým nejlepším střelcem Borussia Dortmund v této sezóně. Nebo nevím, jestli Mario Götze má třeba víc. Nebo možná Adrian Ramos, jestli má víc gólů, i když já bych řekl, že Marco Reus by, že se stal druhým nejlepším střelcem Dortmundu. Teď tam offside. Werderu Bremen, Borussia Dortmund může pokračovat s míčem. To je Gerard Piqué. Myslím si, že Borussia Dortmund celou sezonu předváděla dobré výsledky, dobré zápasy, dobré výkony. Někdy to bylo třeba horší o něco, někdy to zase bylo lepší, ale měla ty výkony vyrovnané a proto taky uspěla a s takovým velkým bodovým rozdílem ovládla Bundesligu. Teďka centr do pokutového území, který ale odvrací golman Werderu Bremen. Tady se míči dostane první Mario Götze, přihrávka na Marco Reuse, kterou možná trošku nečekal. Teďka pěkně to udělal. A znovu Marco Reus šanci a Marco Reus po druhé prostřeluje golmana Werderu Bremen. 27. minuta, dámy a pánové, a Marco Reus si vylepšuje dneska statistiky, protože přidává svůj 12. gol v sezóně. A Borussia Dortmund, bych řekl, že hodně lehce teďka zase to vykombinovala a obranci Werderu Bremen tam mi připadali trošku jako statisti. Dějte se, ťuk, ťuk. A Marco Reus byl za chvilku u brankáře a poradil si s tím mazácky, prostřel brankáře Werderu Bremen. Přesně k tyči poslal míč a Borussia Dortmund vede 2-0. Takový průběh naznačuje jenom to, že Borussia Dortmund si i v dnešním zápase asi dojde pro 3 body, ale ještě nepředbíhejme, ještě je času dost. Jeden gól může všechno změnit. Kdyby se podařilo snížit Werderu Bremen, tak by třeba se mohlo stát, že by najednou se ta psychická převaha převrátila na stranu právě hostujícího týmu. Gerard Piqué. To je Marcos Rojo. Myslím, že Borussia Dortmund měla výborný kádr už před sezónou. Pak ještě výborně doplnila, hlavně co se týká obrany. Někteří hráči odešli, někteří hráči noví přišli. To tam vypadalo na faul na Marca Reuse.
A Thiago jeho střela. Bude z toho rohový kop. Vlastně Thiago ten taky přišel během sezóny, kdy odešel Shinji Kagawa, Borussia Dortmund musela některé posty doplnit do nové hráče. Možná chvíli to trvalo a teď to vypadá na penaltu, dámy a pánové, je to tak, faul na Marka Rocha a penalta pro Borussia Dortmund. Já bych to asi dal Marku Rojzovi, protože přece jenom by mohl mít šanci na hat-trick v tomto zápase, takže bych mu tu penaltu daroval. Uvidíme, kdo to právě Marko Rojs, takže uvidíme, jak to kopne Marko. A kopnul to přímo do prostřed brány, tak to je velká škoda pro Marka Rojze, protože si mohl připsat hat-trick v dnešním zápase. Takhle tak ale neproměnil penaltu. Tak to bylo špatně kopnuté, bylo to do prostřed brány, navíc ta střela byla velmi pomalá a golman to očekával. Tak Sebastian Rode, tady se mu nabízí Thiago, ale nemá tu nikoho, nakonec si poradil, tady je Sebastian Rode, ale zase je tady úplně sám, že si musel s míčem vrátit, Thiago, jeho přihrávka, Marco Reus. Pěkně to teďka zkusili borci z Dortmundu, ale Mario Götze byl nakonec u toho míče později než golman Werderu Bremy, Marcos Rojo, jeho přihrávka na Saného, Pizarro, tady je Kroos, Bartels, Gebrselassie, výborně to udělal Adrian Ramos, ale ta přihrávka byla prudká, Thiago ji možná nečekal. Tak, blíží se nám závěr prvního poločasu, Borussia Dortmund vede zatím celkem jednoznačně 2-0. Ještě do toho nedala penaltu, teďka škoda té dlouhé přihrávky. Adrian Ramos už se zase cpal do útoku. Garcia. Kainz. Junuzovic. Znovu Kainz. 4 minuty bude nastavovat rozhodčí v prvním poločase. Teď škoda téhleté přihrávky Adriana Ramosa. Každopádně Borussia Dortmund ještě zůstane u míče. Lukáš Písček, který vlastně celou sezonu plnil roli kapitána. Dovedl svůj tým k titulu. Borussia Dortmund opravdu dokázala porazit i svého největšího konkurenta dvakrát, docela dost jednoznačným způsobem. Thiago se teď dostával do šance. Tak Borussia Dortmund má spoustu náznaků šancí v dnešním zápase a v tom prvním poločase, ale moc jich nedotáhla do toho finálního konce nebo do toho konce a i když si myslím, že hráčům Borussia Dortmund to může být jedno, protože díky dvěma gólům Marka Rojze vedou nad Werderem Bremy po prvním poločase 2-0. Ještě k tomu Marco Rojs neproměnil penaltu. Takže Borussia Dortmund tenhle ten první poločas jednoznačně zvládla a odehrála ho výborně. Tak, co se týká zápasu na ostatních stadionech, tak víte, Kolín zatím s Mohučí 0-0. Hoffenheim prohrává s Augsburgem 0-1, Borussia Mönchengladbach prohrává s Darmstadtem 0-1, Frankfurt 0-0 s RB Lipskem, Bayern vede na domácí půdě proti Freiburgu 1-0, Ingolstadt Schalke 1-0, Hamburg prohrává s Wolfsburgem 0-1 a Hertha Berlin prohrává s Bayernem Leverkusenem 0-1. Vlastně ty zápasy se hrajou všechny ve stejný čas. Tak, ukážeme si statistiky zápasu, vidíte, že Borussia Dortmund měla navrch, co se týká střel, tak na střely 5-2, střely na bránu 4-2, držení míče taky o něco lepší ve prospěch Borussia Dortmund, měli jsme jeden rohový kop, nebo je na každé straně jeden rohový kop, měli jsme i offside jedno zranění, to ani nevím, kdo se zranil, Marcos Rojo zraněný. Jinak každopádně tady máme události zápasu, Marco Reus ve 20. minutě otevřel skóre, potom 27. minuta znovu Marco Reus a 35. minuta Marcos Rojo zranění, to bylo asi za ten faul, po kterém byla penalta,
kterou ale Marco Reus neproměnil. Nepřipsal si hat-trick a uvidíme, třeba ještě nějaký gol přidá ve druhém poločase, tak ale Marco s Rochou vypadá v pořádku. A já myslím, že bychom se mohli vrhnout na druhý poločas, střídat nebudeme. Jdeme na to, druhý poločas začíná. A Mario Götze posílá míč na Dembeleho. Tady je Sebastian Rode. Thiago. Já věřím, že borci z Borussia Dortmund by si chtěli určitě dát nějaké ještě další góly a opravdu ukázat. Kam Marco Reus kouzlí s balónem, podívejte se. Klíčkovaná. A ještě dokázat paraně přihranám Adriana Ramose a Adrian Ramos. No tak teďka musíme ale pochválit Marca Reuse, protože Marco Reus ten teďka předvedl neskutečné solo, neskutečnou práci s míčem a nakonec ještě perfektní přehled, protože ta přihrávka, podívejte se, naprosta paráda. Adrian Ramos měl opravdu už snadnou situaci. Už si mohl říct opravdu golmanovi, kde to chceš, já ti to tam pošlu. A Borussia Dortmund vede 3-0, rychlý gol, vlastně po třech minutách, které utekly ve druhém poločase, Borussia Dortmund přidává a tady Adrian Ramos a jeho 10. gol v Bundeslize, na to, že je to opravdu takový žolík, který nastupuje na posledních 20-30 minut, tak těch gólů dal docela dost. Opravdu málo zápasů odehrál v základní sestavě, buď právě kvůli toho, že byl třeba Emerick Aubameyang zraněný, a nebo třeba díky tomu, aby jsme pošetřili nějaké síly pro ty nejlepší hráče, tak nastoupil. Jinak těch zápasů asi ze základní sestavy nebo nezačínal v základní sestavě asi tolikrát. Ale i tak dal 10 gólů, což je, si myslím, slušná porce. A to je Marco Rojo. Tam se nabízí přihrávka, škoda. Teďka Thiago zkusí vystřelit a jeho rána. Brankář Wiedwald. Nebo Wiedwald, tak nějak se to čte. Nakonec dokázal tu ránu vyboxovat. Na rohový kop, Marco Reus pošle míč do pokutového zemi. Bartra, jeho hlavička, míč končí v zámezí. A odkopávat se bude od brány golmana Wiedwalda. Uvaj, nevím, jak se to čte přesně. Tak Bartels. Kainz. Výborně teďka zabojoval Mario Götze, tam byl faul na Thiaga. Dembele, ponechaná výhoda, to je Bartra, teďka nepřihrál mu zrovna ani na dvakrát. Se mu nepodařilo přihrát. Ho výborně obtěžoval Kroos. Marcos Rojo. Marco Reus. Tak převede nám zase nějaké solíčko. Marco Reus postupuje s míčem. Dobrně nachází Maria Götzeho. A tam jasný faul a další penalta, dámy a pánové. Další penalta. Mario Götze nechal vyfaulovat jednoho z hráčů Werderu Bremy, podívejte se, jasný faul. Tam už by Mario Götze šel sám na prázdnou bránu. Jednoznačný faul, tak uvidíme. Marco Reus a jeho pokus číslo 2. A tentokrát proměňuje i se štěstím a dává hat-trick v dnešním zápase, dámy a pánové. Marco Reus svým třetím gólem v tomto utkání zvyšuje na 4-0. Tak tentokrát už se mu ta penalta povedla, i když trošku se štěstím, protože ji orazitkoval o tyčku a nakonec se ten míč dokutal o tyčky, do tyčky a do sítě. Podívejte se sami, trochu štěstí mu pomohlo, ale to k fotbalu patří. Marco Reus a jeho třetí gól v dnešním zápase, celkově myslím, že 12. Ne, 13. dokonce, 13. gól. Tak Marco Reus si opravdu dneska vylepšil své střelecké statistiky. Aby ještě mohl zautočit i na druhé místo. Když to asi ne, přece jenom další dva góly, uvidíme, jestli se mu podaří třeba přidat. Tak Gebre Selassie.
Teďka výborně přeskočil. Ale ten centr pouze do náručí brankaře Birkiho, který dneska opravdu předvedl možná jeden zákrok hned z začátku, nebo možná dva. Tak to je Dembele teďka výborně. Mario Götze. Musel počkat na spoluhráče. Dembele, jeho přihrávka na Ramose, ten si sice míč poslal dopředu, ale tam byl dříve brankář Werderu Brémy. Junuzovič. Přihrávka na Lukáše Piščeka. Mario Götze. Nakonec ho obral Junuzovič. Trošku Mario Götze přidržel balón. Junuzovič. Kruz. Taká možná prostor pro Werder Brémy. Ale výborně Lukáš Pišček střela Kruzeho, která končí ale opravdu nad bránou brankáře Birkeho, podívejte, no ne spíš nad, ale úplně vedle, takže žádný problém pro branka, pro domácího golmana. Lukáš Piszczek. Pěkná kombinace, Mario Götze. Tady ale bude dříve Marco Zrocho. Mario Götze, pěkná kombinace. Tak pozor tam. Na to teďka to vypadalo zase na nějaký faul a rozhodčí nechává ponechanou výhodu a nakonec Thiago z toho nic nevytěžil. Tak já myslím, že bych mohl udělat střídání, protože někteří borci vypadají opravdu už unaveně. Asi dáme dolů i Marka Reuze a dáme tam ještě Emreho Mora do útoku. Tak další rohový kop a uvidíme, co Borussia Dortmund z toho vytěží. André Schiller, centr Thiaga a je to gól! Ousmane Dembele, tam zůstal docela dost nehlídaný a nakonec, nebo byl tam s ním obránce, kterého ale Ousmane Dembele dokázal přeskočit a hlavičkou poslal míč do sítě, Borussia Dortmund vede 5-0. Krásný centr Thiaga, přímo na hlavičku. Na hlavičku Dembeleho a ten to trefil parádně. 5-0. Jednoznačný zápas, opravdu Borussia Dortmund už si dneska hraje. Pátý gol. Ousmane Dembeleho ten tolik gólu nedal. Ale musím říct, že opravdu na té pravé straně provětrával své soupeře. A taky se mu ta sezona velice povedla. Sice to střelecky není tolik vidět a nedal tolik gólu jako třeba Marco Reus, ale i tak předvedl výbornou sezonu. A teďka výborně Nuri Sahin vybojoval balón. A to je André Schirrle. A teďka škoda té přihrávky na Nuriho Sahina. Ještě ale Borussia Dortmund je u míče. Dembele. Dembele se dostává až ke střele. Ousmane Dembele, je to 6-0. Je to 6-0, no tak tohle to je demolice v dnešním zápase. Opravdu někteří hráči si přišli asi do dnešního zápasu prostě ještě vylepšit na závěr statistiky, protože Ousmane Dembele dal dva góly, tři góly dal Marco Reus. Takže opravdu. A podívejte se, obrana Werderu Brémy se nechala obehrat jedním hráčem, podívejte se, tři, možná čtyři hráči hostujícího týmu byli kolem Ousmaneho Dembeleho, ale ten i přesto dokázal míč dostat do sítě a střelit svůj šestý gól v sezóně. No, jde vidět, že opravdu Werder Brémy, Borussia Dortmund už dneska hraje s chutí, hraje v pohodě. A jde to podle toho vidět. Opravdu radši Borussia Dortmund si na hřišti dělají absolutně co chtějí. Teďka Emre Mor, ale tam možná tam čekal nějakého spoluhráče, jenomže tam nebyl nikdo a ta přihrávka byla tak dlouhá, že by to asi ani nikdo nedokázal tu přihrávku zachytit.
říkal jesličky. Akorát možná Thiago ten dneska moc neodehrává dobrý zápas. Docela dost kazí míče. Tak Andre Schürrle. Pěkná přihrávka, tady je Nuri Sahin a je to 7-0. Tak to je neuvěřitelné. Mně trošku i přijde, že obrana Werderu Brémy a celkově Werder Brémy už trošku rezignovali v tom dnešním zápase. Podívejte se, Nuri Sahin tam byl úplně sám. Jste tam k němu přistupoval jeden z obránců, ale už pozdě. Už pozdě Nuri Sahin to pěknou střelou, pěknou technickou ránou k tyči poslal přímo do sítě. Tak Nuri Sahin 4 góly v této sezóně. Tak myslím si, že Borussia Dortmund by začala možná dřív s touhletou gol parádou, takže by možná dala i těch gólů víc, ale ještě není konec. Kander Schürrle zkusil poslat Emreho Mora do akce, jenomže ta přihrávka se mu nepovedla. Tak ještě samozřejmě by určitě hráči chtěli aspoň udržet to čisté konto i pro brankáře Birkyho, který dneska neměl moc práce, ale určitě by si i on za tu sezonu, kterou odehrál, by si i on zasloužil ještě čisté konto. Teďka Emre Mor, ale ten míč byl na něho dlouhý a golman Borussia Dortmund tady nakonec zlovil 7 gólů ze své sítě. Možná na začátku nevypadalo. Pravdu, Borussia Dortmund se rozjížděla nějakých 20 minut. A potom to ale přišlo. A hlavně ve druhém poločase, kdy nasazela 5 branek. Tak tady André Schürrle ještě co vymyslí. Tady mu nabíhá Ousmane Dembele. Ten by si taky mohl ještě připsat hat-trick. Dopadně jeho přihrávka. Nakonec Gebrselassie před Emre Morem. A je konec. Je konec, dámy a pánové. Borussia Dortmund v tomhletom zápase opravdu stylově oslavuje svůj zisk titulu. Vítězí proti Werderu Bremen 7-0. A jednoznačně opravdu dokazuje to, co předvádí vlastně celou sezónu. Skvělé výkony, spoustu gólů. Nakonec sezóna, ve které Borussia Dortmund neprohrála ani jeden zápas, vlastně ztratila pouze 4 body ve 34 zápasech, to je něco neuvěřitelného. Jinak zbytek dokázala vyhrát a teďka si může vychutnat oslavy. Nakonec to Borussia Dortmund vyšlo tak, že bude oslavovat ještě na domácí půdě v posledním kole. Takže to je naprostá paráda. A samozřejmě kdo jiný než kapitán týmu pozvedne tuhletu trofej za vítěze. Za vítěze Bundesligy. Tak samozřejmě nesmí chybět ani oslavy s fanoušky. Hlavně s tím nejvěrnějším kotlem fanoušků, kteří tady na stadioně po celou sezónu vytvářeli úžasnou atmosféru. A nakonec to i oni dotáhli svůj tým. I oni dotáhli svůj tým za tímhletím úspěchem. No, myslím si, že to ale Borussia Dortmund se to bude potvrzovat hodně těžko v příští sezóně. Přece jenom téhleté sezóně nasadili laťku hodně vysoko, aspoň co se týká domácí soutěže. Protože pozbírali neskutečný počet bodů, jak říkám, jenom 4 body dokázali ztratit. Tak, ukážeme si samozřejmě ještě statistiky v tomhletom posledním zápase. Borussia Dortmund tenhle ten zápas naprosto jednoznačně ovládla, hlavně co se týká druhého poločasu, kde nasazila 5 gólů ještě. A vidíte sami střely 12-4, střely 10-3, teda střely na bránu 10-3, držení míče taky
56 44% pro Borussia Dortmund. Rohové kopy 3-1. Tak ukážeme si i události zápasu. Marco Reus 20. minuta a tak samo i Marco Reus ve 27. minutě. Bylo to 2-0 po prvním poločase. Potom 48. minuta Adrian Ramos po skvělém solíčku a přihrávce Marca Reuse přidal gól na 3-0. 61. minuta, konečně se Marku Reusovi podařila proměnit penalta a bylo to už 4-0, navíc si Marco Reus připsal hattrick. Potom tady máme 75. minuta, Ousmane Dembele, jeho gól na 5-0. Ousmane Dembele v 80. minutě, bylo to už 6-0 a ještě Nuri Sahin v 86. minutě přidal gól na konečných 7-0. Jednoznačná záležitost, pravdu. Myslím si, že fanoušci Dortmundu si nemohli nic lepšího přát, protože Borussia Dortmund ten zápas nepodcenila, nevypustila ho, naopak nakonec přidala Werderu Bremi na dílku po době 7 gólů, navíc oslava titulu. Takže myslím si, že kdo přišel na stadion Dortmundu, tak byl naprosto spokojen. Tak ještě si ukážeme hodnocení hráčů. Tady vidím 10, Marco Reus jednoznačně muž zápasu. 9,5 dostal Adrian Ramos, 9 dostal Mario Götze, 9 dostal i Ousmane Dembele, 8,6 dostal Sebastian Rode, 8,5 Thiago, 8,8 Lukáš Piszczek. No a vidíte sami, že celkově ty známky byly úžasné. Nejnižší známku dostal brankář Birky 7,8, ale ten opravdu neměl moc práce a podařilo se mu vychytat čisté konto. Ty střely, které na něho šly, tak docházel pochytat a to byly asi 2 nebo 3 střely. Takže měl opravdu pohodičkový zápas. Tak, co se týká hráčů Werder Bremy, tak tam asi to nebude úplně tak slavné. Víte sami, že možná Barkfrede dostal 7,1, Garcia dostal 7. Potom tam ještě možná Kruse dostal 6,4, 6,2 Caldirola. No a pak ještě Theodor Gebres asi 6,6 dostal brankář Weidwald, sice dostal 7 gólů, ale zase některé šance pochytal, takže no, možná mohl dostat i lepší známku. A jinak je to docela bída. Je to docela bída, samozřejmě za ten výprask si ani hráči Werderu Bremy nemůžou na nic jiného pomýšlet. Tak tady jsou zápas, konečné výsledky z ostatních stadionů. Tak a podíváme se na závěrečnou tabulku. Bayern Munich 2, Freiburg 1. Ingolstadt 2, Schalke 1. Hamburg 1, Wolfsburg 2. Hertha Berlin 1, Bayer Leverkusen 2. Hoffenheim 1, Augsburg 2. And let's take a look at what those results mean to the league table. At the top of the table remain Borussia Dortmund with 98 points. In second, Bayern Munich with 70 points. In third, Bayer Leverkusen with 67 points. In fourth, Schalke with 63 points. In fifth, rising up the table are Wolfsburg with 58 points. In sixth and falling are Borussia Mönchengladbach with 57 points. In seventh, Cologne with 50 points. And then reading up the table, second bottom, Werder Bremen with 26 points. Fourth bottom, moving down, are Freiburg with 33 points. Fifth bottom and falling are Hamburg with 34 points. Tak dámy a pánové, tady máme konečnou tabulku této sezóny Bundesligy. Vidíte sami, že Borussia Dortmund na skok 28 bodů na druhý Bayern. Třetí skončil Bayer Leverkusen, čtvrté Schalke, takže tyto čtyři týmy si zajistili příští rok Ligu mistrů, potom je tam pátý Wolfsburg, šestá Borussia Mönchengladbach. Tyto týmy si zase naopak zahrají Evropskou ligu. No potom tady máme týmy, které jsou spíš tak ve středu tabulky a samozřejmě další důležitá část tabulky. Tři sestupující týmy, nakonec teda by u mě sestoupilo RB Lipsko, které
je druhé v této sezóně, co se týká samozřejmě Bundesligy, ne ve FIFA 17. Takže RB Lipsko by sestoupilo by Werder Brémy a sestupují Darmstadt, který opravdu této sezóně asi nakonec dvakrát jenom dokázal vyhrát. Získal pouze 12 bodů ze 34 kol, což je opravdu málo, vlastně získal no vlastně méně ještě, takže to je něco neuvěřitelného. Darmstadt opravdu, táto sezóna se mu vůbec nepovedla a zaslouženě sestupuje. Tak Werder Bremen ty dostali ještě výprask na rozloučenou, co se týká Bundesligy, no a ještě RB Lipsko. Tak, ukážeme si i střelce ještě. Či to jsem kliknul blbě. Tak, ukážeme si i střelce, no tak, rozkliknu mi to. No, výborně. Tak, ukážeme si ještě statistiky v německé Bundeslize. Tak víte sami, 25 gólů Emerick Aubameyang, nejlepším střelcem Bundesligy druhý Lacazette, který střelil 17 gólů, potom Kroos, 15 gólů. Je zajímavé, že Kroos vlastně tým je týmu, který sestoupil a vidíte, že dokázal střelit 15 gólů, což je možná asi polovina toho, co nastřílela Werder Brémy. Tak čtvrtý Stindl z Borussia Mönchengladbach a pátý Marco Reus. Takže v top 5 máme vlastně dva střelce. Potom ještě Adrian Ramos dal 10 gólů a Mario Götze dal 9 gólů. Takže vlastně v top 10 máme 3 playery, což je dobrý. Tak, co se týká dalších statistik, tak asistence Mario Götze 11 asistencí, druhý Marco Reus, třetí Gonzalo Castro, čtvrtý Ousmane Dembele, takže ten tady je to možná ještě lepší, protože sedmý je Nuri Sahin a desátý Thiago, jedenáctý Andre Schürrle, takže v top 10 máme vlastně 1, 2, 3, 4, 5 hráčů. Takže opravdu skvěle, jde vidět, že opravdu hráčům a celkově Borussia Dortmund se tato sezona vydařila naprosto, naprosto parádně. Tak, čistá konta, brankář Birky, 16 čistých kont. Potom je tam Sommer, 13 čistých kont, Starke z Bayernu Mnichov, 10, jo, tak kde je ten? Manuel Neuer. Že by přestoupil jinde, já ani nevím, myslím, že jo, možná do Realu Madrid, ne? Přestoupil Manuel Neuer. Tak, tady máme už akorát žluté karty, červené karty a to už asi není tak zajímavé. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuju za shlédnutí tohle videa i celkově za sledování téhleté kariéry za Borussia Dortmund. Doufám, že fanoušky, kteří fandí tomuhle klubu, jsem potěšil, že jsme dokázali vyhrát. A děkuju vám samozřejmě za sledování. Myslím si, že jsem otočil skoro celou sezonu, možná pár zápasů jsem vynechal, ale jinak jsem otočil skoro všechny zápasy. A musím říct, že tahle ta sezona se povedla, že to bylo parádní. Uvidíme, uvažoval jsem nad tím, že bych třeba změnil klub pro příští sezonu, nevím jak to přesně bude, nevím kdy ani začínají, zase samozřejmě ligy, asi tak nějak zase v srpnu. Jak to bývá zvykem srpen, září, možná že i dřív o něco, protože příští rok vlastně se hraje mistrovství světa ve fotbale, nebo vlastně v roce 2018 se hraje mistrovství světa, takže asi ty klubové soutěže skončily něco dříve. A že uvidíme, protože vlastně zase v září, že jo, vychází nová FIFA, nebo tak nějak, že vím, že na podzim to vždycky vychází, takže my jsme něco málo odehráli třeba z nějaké kariéry ještě ve FIFA 17, no a potom FIFA 18. Uvidíme, co tam bude nového, podle toho, co jsem četl, tak by tam měla být nová nebo nová série The Journey, vlastně cesty. Takže to bych když tak natočil, protože tento rok jsem to sice roztočil, ale nedotočil. A takže příští FIFA bych to docela rád zase začal natáčet. A pak uvidíme, koho si tam zvolím třeba zase do kariéry, nebo co tam bude nějaký třeba nový mod, nebo něco. Nevím přesně, četl jsem o tom docela málo, takže uvidíme, co tam budou za novinky. A jak to bude vypadat ta FIFA 18, určitě se na to těším. No a ještě co jsem vám chtěl říct, tak asi zítra nebo během nasledujících dní bych chtěl vydat nějaké takové informační video, co ještě se bude
o co bych ještě rád natočil z FIFA 17 do té doby, než vyjde vlastně FIFA 18, takže nevím, jestli zítra to video vyjde, anebo jestli až třeba za další dny. Ale určitě bych ho chtěl vydat, abych tak nějak informoval. Ještě samozřejmě sice klubové sezony končily, aspoň co se týká klubových lig, nebo klubových, nebo těch nejsledovanějších těch ligových zápasů a ligových na ligové scéně. Ale samozřejmě jsou tam ještě další zápasy, ať už je to Evropská liga finále, nás čeká, čeká nás finále Ligy mistrů, pak tam jsou ještě nějaké pohárové zápasy. A pak už by měla nastoupit reprezentace, že jo? Myslím, že naši hrajou 6. nebo 5. června proti Belgii, což bude opravdu zajímavý zápas. A potom nevím, jestli tam hrajou proti Norsku nebo někomu. Vím, že tam jsou tak nějak po sobě dva reprezentační zápasy, prvně přípravný s tou Belgií a potom samozřejmě kvalifikační zápas. Ale nevím, jestli je to s Norskem nebo s někým, což bych taky rád docela natočil. Takže uvidíme, já samozřejmě to video ještě vydám a tam se toho dozvíte víc. Tak jo, dámy a pánové, děkuji vám ještě jednou za sledování, za případné lajky a komentáře či odběr. A budu se na vás těšit samozřejmě u dalších videí z FIFA 17 v případě z jiných her. Takže se mějte a zatím. Ciao.